Strana 50, cvičení 2, přečteme si zadání. Sestavte rovnice a vypočítejte neznámou. Neznámé číslo, tak se podíváme na úlohu A. Když k trojnásobku čísla 50 přičteme neznámé číslo, dostaneme číslo 1000. Hmm, takže z tohohle já mám sestavit rovnici. Takže tohle nestačí jednou přečíst. Ještě jednou a pomalu. A budu si ještě potrhávat to důležité. Tak, když k trojnásobku. Třikrát. Čísla 50, třikrát. 50. přičteme plus neznámé číslo x, neznámá, dostaneme rovná se číslo tisíc, rovná se tisíc. Takže tohle by měl být ten zápis té rovnice. No a teď máme pouze vypočítat neznámou, tak tady na té straně 3x50 rovná se 150 plus x rovná se 1000, chci tady mít samostatně x, tady mám 50, takže já musím odečíst 150, ne, že tam mám 50, mám tam 150, tak, to znamená 1000 minus 150, x se rovná, kolik se to rovná, bez 109, 850. Tak, zkoušku dělat nemusím. A když bych si to sem dal, 150 plus 850, jo, je to tisíc, mělo by to být dobře. No a na vás nechám B a C, takže nestačí jednou přečíst. Jednou přečíst, abyste věděli, o čem to je, a potom znova a pěkně slovo Poslovu, no, jako kdybyste dělali rekonstrukci nějakého detektivního pří, případu. Tak, přerušte video a pokuste se o to. Máte? Šlo to? Tak ještě společně. Když od neznámého čísla, od neznámého čísla odečteme, minus. Součin čísel 5 a 4. Jo, tady mohl být klidně problém. Co to je součin, že jo? Aha, činitel, činitel, součin. Kam to patří? To je násobení. Takže 5 krát 4 dostaneme rovná se číslo 10. Takže tady by to mohlo vypadat takhle. Počítat to nebudu, to až nechám na řešení. Tak a tady je, když k podílu, aha, Zase jsme nevěděli možná, co je podíl. Dělenec, dělitel, podíl. 6400 mhm. Čísel. 6480, takže to je co podíl? Výsledek dělení. 6400 děleno 80. Přičteme neznámé číslo. Dostaneme číslo 300. Takže tady to vypadalo takhle. No, a nyní se podíváme na řešení, takže u mě 850 dobře, a teďka tady ano, rovnici jsme se stavili dobře a její výsledek x rovná se 30. No, a tady rovnice se stavená dobře a výsledek x rovná se 220. No, tohle to nemuselo být úplně jednoduché, pokud jsme neznali, co je to součin, výsledek násobení a podíl výsledek dělení.